Takže čus lidi, já vás vítám u svého prvního videa a dneska se podíváme na hru Star Wars Battlefront. Je to moje úplně první video, takže snad se vám bude líbit a dneska se podíváme na mapu HOT, která byla hned ze začátku 5 a byla taky úplně první tady v tom Star Wars Battlefront, v tom nevím. Takže doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Takže jsme zpátky a začíná to hned od začátku, což jsem velice rád. Takže jdem na to. Snad budeme úspěšný. Pokud někdo je tady fanda Star Wars, tak ho vítám, i ostatní vítám, doufám, že se všem video bude líbit. Já jsem velký fanda Star Wars, takže celkem normální, že si dávám tuhle první hru. Tak tamhle je nějaký šulin. Já tahle zbraně na dálku, takže to nebudu, toho nedám. Tak jo, ne sakra, tady po mně bude střílet tamhle ten sráč. Je, já jsem v piči. Takže, ne, sakra, tamhle je rebel. Jo, dobrý. Budeme na uplink, ne, tak dobrý. Uplink je v prdeli. No, jsem kreten. Takže jdeme znovu. A tamhle vidíte, tamhle je 8080. Jo. Takže kvalita není moc dobrá, jsem ji trošku snížil. Snad to na to zavadit nebude. Tak jo, tamhle někoho vidím, snad to sejmem. A krásný. Dobrý. Zase úplně ze stejného místa, tohle fakt mi nejde. Tyjo. A já jsem fakt rád, že mě tady někdo sleduje a jestli se vám bude video líbit, tak určitě dejte ho, sdílejte. Budu moc rád. Dobrý, tady máme už posily konečně, tam někdo je. Tamhle, jejich cípní zmrde. To je trošku na sračku. Takže, asist, výtečně, my jsme tak dobrý. My jsme tak strašně dobrý. Ježišmarja, no teďka mě někdo sejme, nemám sniperku, takže dostanu úplně přes držku teďka. A tady má někdo, no to není sniperka, nějak jsem někoho sejmul, dobrý, to jsem chtěl, to jsme chtěli. Tyho, Pane bože, já jsem... já z tohle nemůžu, tohle hra mě někdy fakt rasere. Tak se podíváme, kolikrát jsme 3 killy a 3krát jsme zemřeli, takže je docela statistiky trošku na sračku. Tamhle... Počkej, 80. Do prdele. Já jsem... Blb, když jsem to nevzal, akorát to bylo, když jsem jako zletěl jsem úplně jako pták, ohnivák. Jo, takže teďka můžou na nás střílet už. A ty, co tu hru hráli, tak ani nemusím vysvětlovat. No ne. A tak hezky se dá takový hajzl sem. A 80, doufám, že ho chytím. Ano, vypadá to, že ano. Krásně. Takže dnes první video máme 80, což jsem fakt rád, že vám to můžu ukázat. A samozřejmě ty, co to viděli, tak to už vidět nepotřebujou. Tak jo, no tamhle zatím tady nikdo není a tamhle, ne, tam nedošáhnu, tak nic no. No, já jsem zrovna v blbým, hodně blbým úhlu. A tamhle někoho mám, a tohle mířidla jsou trošku na nic, je dobrý. Aspoň jednou jsme sejmuli. Tak já to tam dám sem, i když to nebude mít vůbec žádný smysl. Tak... tohle taky nemá žádný... trošku jsme to trefili, ale jsem to neudělal a tamhle jsou nějaký. A tam jsem měl hodit tu. Tak aspoň něco dělám. A tam je náš Bounty Hunter, myslím, že se jmenuje nějak jinak, ale pokud jste viděli Star Wars 5, tak jsou to, jste fandové Star Wars, tak víte, že to je Bounty Hunter. Když tak ty, co to nevidí, co je Bounty Hunter, tak to je lovec lidí. Takže hledá, buď je zabije, nebo
Vůbec nevím, proč to kecám, připadám si důležitý. To je tak pěkný. Jo, krásně. Pokud si myslíte, že na podoba, který se tím, tak to není pravda. Může to tak vypadat, ale není, protože to je můj takovej menší zlozvyk. Jo, tak jdeme na ně. Ty jo. A tamhle je někdo, ježíš Maria, teďka určitě budou vědět, že jsem tady, ježíš, já jsem evžen. Bože, zabij ho. No dobrý. No já jsem v píči. Já se počkám tady, snad mě nezabijou, což se asi stane. Nebo ne, tady máme posily, píteč, já jsem tak dobrý. Krásně. A teďka je tady docela dáváme. To tady hezky oběhnu. A už tam je ten bounty hunter, takže ten mi ty všechny killy sebere, fakt děkuju. A ne, tam, dobrý. Pane bože! Já jsem fakt z toho. A tak tohle je, a tam je další AT, že by, ne, nešli mi ho vysere. Ty vole. Tak dneska si zahrajeme jednu bitvu. Aby jsme to nějak zkrátili. A tam je někdo, koho pak to tam máme, poběž. A dobrý, zdrháme, myslím, že tam někdo je. Ano, pravda byla. Dobrý, krásně. Dobrý, 3 killy rychlý. 4, dobrý. Tohle se mi líbí, když to dávám teďka. Což je teďka zrovna docela výjimečný, jak se to dávám. Moc často se to, ty vole, teďka si to dávám, tohle se mi líbí. A půjdu radši, tam bych asi měl jít, A oni jdou tamhle, tak já jdu pomoct. Já to přepnu na jiný, abyste viděli, jak to takhle vypadá. Je to z tohle pohledu moc nejde. Docela jo. Tak nic, ale... ty vole, dobrý, dali jsme pár killů, to se mi líbí. Krása, máme ATST, takže super, fakt super. V tomhle hned první videu jsem ukázal, ne ježišmarja, oni nám zničili AT, jsem ukázal všechny. Ne, tak nezničili, dobrý, tak ukázal jsem všechny pozemní jednotky. Bohužel jich tady víc není, jenom tady ty dělá, ty ukážu ještě, doufám. A ještě letadla, ty ukážu taky. Až v nějakém jiném videu, doufám. Tak jo. Tak pojď. Tak nic, tam nikdo není. Jo, dobrý, myslím, že už můžeme útočit dopředu. Jo, tam už to vidím. Nebo že já se nemůžu trefit. Takový... Ne, tak tohle nebylo moudrý, To nebylo dobrý. To jsem moc nevyřešil. Pardon. Moje výslednost není úplně skvělá. Prdele. Tam jich je. Tyve, kdybych se mohl aspoň jednoho. Ježišmane, to ne, ježiš, já jsem takový kreten. Když jsem takový blb. Yes, aspoň jednoho. Taky nic, aspoň. Bohužel vám asi dneska neukážu žádného hrdinu. Bohužel. Super, ty vole. Já se zkusím dostat někam dál kým jiným. A tam máme. Tak ten je mrtvej, tak tam už moc problémy dělat nebude. A tam jde jeden. Dobrý. Ježišmarja, ne. Dobrý.
Ježiš, mi se seká Wi-Fi, pardon. Tak pojďte kluci. Zatím si to? No, zatím si to dáváme slušně. Když tak nahoře uprostřed vpravo jsou krásně vidět životy našich AT-AT. Takže... A máme jich tam celkem dost, takže myslím, že to je celkem úspěch. Ne. Oni sejmou. Ježišmarja. Ty vole. Ty vás zabijeme. Ty vole. Pojď tady. Krásně. Nebo že to je Evžen. Ale mně se... Dobrý. Jo, dobrý. Mám tam svýho robota, takže si to tam celkem dává. Krásně jsem ho tam postavil. Postavil to bylo hodně divný. Já to přepnu zpátky. No, docela jsem mi... A tam máme další oběť. Dobrý, krásně. Tak nic. Ty to už nedají. To nemají šanci. Tam je to ten Bounty Hunter, ten je pořád, ty vole, ten jako kdyby si dával... Počkej, ten si dává životy? Jsem myslel, že to nejde. Cípni, to bude zase lehká oběť. No, tak nic. Aha, jsme třetí, celkem slušný životy. Tohle se mi líbí. Měl bych asi natáčet častěji, když to natáčím, tak mi to jde víc. Ty vole. Jsme dobrý. Jo, výtečně. Výtečně. Výtečně, kanon. Co hodí? Výtečně. Sakra, to už zabít nemůžu. Ty vole, jo, tohle se mi líbí. Počkej, já to chci ven, počkej, já jsem to... Já jsem nemohl zrovna zmáčknout na tlačítko. Ach jo, to je špatný. To je špatný. Špatný. A tam jich je jak nasráno. No ale tam je Bounty Hunter, ten si je podá. Aspoň doufám. Snad si oni nepadají jeho. To je asi blbost. Jej. Ne. Už to byla blbost, to je blbost. Nebo ne. To jsem já, ty blbče. No dobrý, asist. Jsem třetí, co mi daří. Kolik mám? 29 kg, to je slušný. No, já jsem ani nemusel. Tak jo, to už vyhrajem. To je jasná výhra. Jasná výhra. Ježišmarja, ne, to jsem nechtěl. Jsem aktivoval něco jakoby... Tady vidíte zlepšení. No. Teď se mi to docela vyplácí. Ježišmarja. Jo, to je špatný. No, tady se pokusím na úplná píčovina. Se pokoušej, oni se ještě pokoušej. Cípni. Ty větrák po másle. 3 killy za sebou a oni ani nestřeli. To je tak pěkné, vidíte? Vyhráli jsme a podíváme se. No druhý. Pozor, to jsme byli druhý. Krása, fakt super. Tak to je... Já bych teďka zakončil naše video. Budu se na vás těšit při dalším videu. Takže doufám, že se budete dívat na mé další video až vyjdou. A pokud se vám toto video líbilo, tak určitě dejte like
odběr a určitě sdílejte a budu se na vás těšit u svého dalšího videa. Čau.